minulém videu už jsme si ukázali nějaké základní matematické operace, nebo vysvětlili jsme si, co to vůbec matematické operace s fyzikálními veličinami jsou. Definovali jsme si první takovou veličinu, nebo první takovou operaci s veličinami, byl to násobek vektoru skalárem. Dnes se podíváme na matematickou operaci mezi dvěma vektory a bude to takzvané sčítání vektorů. Myslím si, že každý z vás už se s takovou operací někdy setkal, nicméně v matematice, tedy na střední škole alespoň, nicméně i zde ve fyzice se s tím v příkladech často budeme setkávat, tak je důležité mít povědomí o tom, jak se taková operace dělá. Co je výsledkem součtu dvou vektorů? Takže sečtu vektor A, sečtu vektor B a vznikne mi vektor C. To znamená, předtím, když jsme násobili skalár vektorem, výsledkem byl vektor, tentokrát sčítám dva vektory a výsledkem je zase vektor. Předpokládáme, že tyto vektory mají tedy tři souřadnice, stejně jako všechny ostatní vektory. Matematicky se pak tento součet zapisuje takto. Souřadnice vektoru ax plus souřadnice vektoru bx, to je souřadnice na xové ose, to znamená vynásobím jednotkovým vektorem i, dále přičítám ay plus by krát j plus az plus bz krát vektor k a toto je náš výsledný vektor c. Ukážeme si hnedka na příkladě, co je tím myšleno. Já to na příkladu ukážu na dvojrozměrném prostoru, tedy pouze pro x a y osu. Budeme tedy předpokládat, že tento součet je nulový, protože mají oba dva nulovou osu. Nulovou souřadnici zetovou. Takže budu mít někde tady třeba vektor A, a tady budu mít vektor B. Tak. Mohl jsem je nakreslit do počátku a já to taky udělám. Pro lepší. Samozřejmě oni v počátku být nemusí, nicméně my si to na příkladu ukážeme. Takže vektor A bude zde a vektor B bude zde. Tak, oni mají nějakou hodnotu tady ax, tady pak mají souřadnici bx, teda ten druhý vektor, zároveň mají oba dva y souřadnici ay a by. Výsledný vektor bude mít souřadnice cx a cy, které jsou tedy součtem těch jednotlivých dvou souřadnic. Takže kdybych já to nějakým způsobem zkusil sečíst, tak zde dostanu cx, zde dostanu cy a v tomto místě bude výsledný sečtený vektor c. To je první možnost, jak to udělat, tedy početně. Druhá možnost je grafická, to znamená, já tento obrázek ještě jednou překreslím. Zase x osa a y osa, zase budu mít vektor A, vektor B. Nicméně pokud já nebudu znát jejich osy, teda souřadnice na jednotlivých osách, ale budu je mít takto graficky přesně zakreslené, pak je důležité vědět, že výsledný vektor C je úhlopříčkou ve vzniklém rovnoběžníku. To znamená, já si k tomuto těmto dvou vektorům musím dokreslit příslušný rovnoběžník, v tomto případě asi nějaký kosodelník, a potom výsledný vektor je dán tedy úhlopříčkou daného rovnoběžníku. Takže tolik ke sčítání vektorů.